Tak co si dáme dneska? Ukaž. Joj, pojď do chuť. Joj, tak ten bude. Jo, včera jsem ho koupil, už se na něj to mám žici. Žici, jedu, dobrý. Jdem na něj, pojď. Tak. Joj, to si dám gulášek, jaj, pěkně studenej, už se na ně těším. Tak pojď do chuť. Hej, co je? Co je do píči? Kurva, co je? Do píči, ty vole. No, počkej, hajzle, vole, já ti dám, počkej, tohle ne, ten malý. No, joj, to bude ono. Tak pojď, hajzle, pojď. Ty vole, do píči. Ty krát do píči, no tak to se pojebu. Ty vole, to se poseru. To je kurva, co s tím? Počkej. Já to vymyslím, jo, to půjde. Hele, to je půjde. Pojď dolů z metku. Jo, počkej, no. To vypláchne, to podruhý už to bude lepší, ne? No, ukáž ještě jednou. No, nevadí, teď jedno, seru na to už. Ty vole, do píči. Do píči, guláš v prdeli, do píči tady to vypadá. Počkej, ale už vím. Jaj. Hele, už vím. Kurňa, to nebude ono. To tady trošku dám dokupy. Bude mrk kochu. Tak pojď, tohle. No je to, hele. Šup. Pojď dolů, neser se s tím, ty vole, pojď. Tak. A jedu. Do píči, ty vole, pojď, no. Dobrý, stejně leto, seru na to. Jaj, ty vole, ještě říká, kurva, já mám hlad, ty vole, tak pojď, ty vole, do píči. No, dobrý. Hotovka. Dobrý, to máme, kyblík, jeden, štětku. Dobro, už to bude v pohodě. Merk, frk, a jdem na to. No, 3 metry, to je 5, 12, 8, 30, nevím, 10 asi. Hele, 1, 3, dobrý, je to, pohoda. Dobrý, ty vole, 2, 3 kousky, na to stačí. Jdem na to, hele. Dobrý, pohoda. Se jako nebudu se s tím srát, ne? To tamhle. Kaš, ty vole, bomba, dobrý. Do píči, vole. Kurva, co je, vole? Do píči. Ty vole, to jsou krámy, to zase vyráběli v Čechách, vole, do píči. Počkej, co s tím, no já nevím, no. Jo, počkej, já už vím, no jasně, ty vole. Takhle to bude ono. Držel, dobrý, drží. Jedu, seknu ho tam. Bomba, drží, super. Tyhle, jsem fakt dobrý. Ty vole, ty kurvo, do píči, vole. To je kurva, co s tím? Ty vole, do píči. Počkej, jo, přijď, dělej, kokote, co tam děláš? Čuráku, vole, co tady děláš, do píči, ty vole, ty krávo, ty to jebeš tady, vole, pojď, prosím tě, pojď. Já ti ukážu, jak to dělá, vole, to musíš namíchat, vole. To máš úplně na píču, vole, musíš to, no, normálně, ale lup, jo, a teď už to bude malinko jako lepší, jo. Ale už drží, už to lepí. Ty vole, ty si koko, co jsi tady dělal, vole, jeb na to, pojď mi pomoct. Dáme to dokupy. Vole. To bude držet teď, hele. Tady je tenhle týho, to je vteřiňáka, vole. Na to bacha. To bude dobrý. Do píči, vole, to je krám. Nevadí, hele, dobrý. Super, hele, jedu, meret. Normálně profil, ne, meret, jedu, šup, lup, vole, matlej to tam. Dělám, neboj. No, meret, šup, vole, rozsykáme, vole, máš to už? Jo, natírám. Do píči, vole, nevyšlo. Ukáž. Dobrý, vole, to je on. Hele, ser to tam. Do píči, no počkej, no ty vole, já nevím, no to není ono asi. Do píči.
uděláš? Jo, ale dobrý, dobrý. Ale si to urvalo, vole. Se na to, per to tam, vole, do píči, dělej. No já nevím, moc mi to nejde, ale. Dobrý. Ukáž, jak to vypadá. Do píči, ale kurva, podívej. To drží piče jak svíňa. Ty vole. Co s tím, vole? Do píči, pustí, kurva, počkat, tě pomůžu, vole. Jsi debil, kurva. Ty čurine, do píči, au, ty čuráku, vole. Do píči, ty vole, ale už to drží. Co jsi tam dal, ty vocasi? Ty vole. Ale sleduj, normálně zašlápní, vole. Držím, tahej, vole, do píči, tahej, ne? Dělaj, ty vole, ty, do píči. No výborně, vole, výborně, fakt dík za pomoc, teda. A co děláš, ty buzno? Vole, ještě, že nás nikdo nevidí. Hele, jdeme, vole. Tady je moc to vidět, vole, ve okně. Jo, dobrý, hele, dobrý, OK, Alricht, jak říkáme u nás Alricht. Ale je to takový, člověče, já nevím, no, nevím, člověče, je to divný, no. Takový abstraktní, co s tím? Hele, mám to. Lup, jedem. Nestůj, vole, a jedem na to. No jasná, ale lup. Zaser to pod to, je to jedno. No, pohodě. Hele, to půjde. Jedu a jedu. A lup, hochu, tak to je hochu bomba. Do píči, ty vole, je tu tma jak v píči. Nic, ale, koukej, vole, sleduj. Sleduj, jo, hele. Mrt, vole, mrt, a je to, hochu, do píči, a je to. A dobrý, vole, dobrý, ser na to. Hele. Dobrý, lup. Jsou tam, hochu, kámo. Dobrý, lup. Vole, mám hlad, tyhle, už se těším, si dáme něco. Dělej, ser to tam. Neser se s tím do piči, dělej, jedu. Hop, máš to? Hezky dáme guláše, kámo, dobroš, bomba. Dobrý, hele, vypadá to dobře. Dáme gulišek. Alricht, vole, říkáme u nás doma, vole. Meret a jdem na něj. Do píči, vole, do píči, ty čuráku, do píči.